Tam je označeno podle vaší tiskové zprávy 3000 stromů, teď se dostáváte k 5000, v tom porostu prochází starší pán, který je důchodce a označuje stromy. Takže každou minutu je to jinak. My jsme při tom šetření zjistili, že tam označuje stromy, které kůrovcem napadený nejsou. Ten člověk přímo to by byla vážná věc, to bych docela rád, takovým stromům by dokonce s váma šel. To proto jsme tam chvíli pustili. Hej! Přestaň, polož to. Ta těžba je nelegální. Měl byste dodržovat ochranné pásmo. Hej! Pane! Pane! Žádám vás, abyste to zastavil, tu pilu! Já to předám bezpečnostní práce! Slyšíte? Předám to bezpečnostní práce! Porušujete pravidla. Vy nemáte k tomu žádné příslušné výjimky, abyste tam pokračoval. Nicméně to území, který je chráněný zákonem 114 z roku 92 a tady aplikujete na něj parametry zákona lesního, kde tam nemá platit samozřejmě. Jasně. Ať to zastaví. Já nevím, co mám. Tak ať on... Hele, už je tady zásahovka, padáme? Je tady zásahovka, padáme? Ne. Jdi dál. Teda Máš ma právo fotit. A když ti chytím ten kanál a rozbijem. Nevěříš tomu? Ha? Nevěříš tomu? Když to rozbijem? Nešajte na to! Tak čeho máš fotit? Pál do piču, čato! Nešajte na mě! Nešajte na mě! Nefoď ma, nemáš to čo robit. Nešajte na mě! Pál do piče. Nešajte na mě! Rozbijem ti dekan! Pomoc! Ale já tě jebnu! Ti to nevadí! A co tady děláte? A co tady děláte? To ví, to určitě!
Teď jsme zjistili na jedné lokalitě, že se pravděpodobně kácí i v prvních zónách a na to je nutná nějaká výjimka. Tam je to lidi, kteří to chtěli blokovat, tak byli hrubým násilím odvlečeni. Myslím, že to není kácení mimo vyhrazený prostor. Prostor není vyhrazen celý páskou. Dřeva stojí mimo vyhrazený prostor a kácí. Jste mimo vyhražený těžební prostor. Páska není, spojitě zažena okolo. Mějte elektrocentrálu, odbrousili trubky, obě dvě stanoviště zrušena, odvážení do Kašperek. Umí kluci, umí. Hamba policii má chránit zdraví a životy a koná naopak. Hamba policii. A teď jste tam v tom udělal nějakou nápravu a zastavil to kácení, tak už se to nevyšetří.